Tak já si myslím, že jsme měli výborný vstup do utkání, že jsme odehráli velmi dobrou první třetinu a myslím si, že i druhou třetinu byli jsme připraveni tady na to, na to malé kluziště a hráli jsme to, co jsme si řekli, tak ty kluci plnili do puntíku a zahrali jsme, myslím, že velmi dobrý dvě třetiny a samozřejmě tam jsme vedli 2-0. Dneska obrovský pozitivum, že jsme si pomohli přesilovkou, že jsme odskočili na 2-0 přesilovkou. A samozřejmě třetí třetina, do toho gólu si myslím dobrý výkon, samozřejmě pak jsme dostali gól na 3-1 a samozřejmě ten soupeř se zvedal a pak ukázal svoji sílu, ale my jsme byli hrozně rádi, že jsme to výborně to odbránili, zahrali jsme dobře defenzivní zónu a ten zápas jsme dovedli do vítězního konce. Tak samozřejmě se sluší pogratulovat k soupeři, protože to, co řekl tady kolega, tak samozřejmě podepisuju velmi dobrý vstup do utkání soupeře. Nechci říct, že nás zaskočil, zkrátka nás svojí kvalitou v první třetině přehrál. Samozřejmě jsme chtěli v tom plánu, aby to bylo naopak. To, že si soupeř pomohl přesilovkou, je pravda. A podám jenom řečnickou otázku, po čem? Nechci, každý doplní. A nebudu rozebírat včerejší televizní reportáž. Pravda je ta, že jsme se velmi dobře nastavili pak do toho závěru toho utkání. A bohužel, ale smekám samozřejmě před kvalitou Pardubic, prohráli jsme třetí utkání po sobě de facto o gol.